O nových Tissot Seastar 2000 Professional už si povídá téměř celý svět. Tissot totiž své legendární Seastary pozvedl na kompletně novou, tentokrát opravdu profesionální úroveň. Jsou to totiž první hodinky od Tissotu s potápěčskou certifikací ISO 6425. No a ten design, ten je prostě nádherný. V nabídce je máme konečně i my, tak je pojďme probrat trošku do hloubky. Hodinky Seastar značky Tissot nejspíš netřeba představovat. Tissot je vyrábí už pravděpodobně od konce 60. let a dnes už jsou považovány jako hodinky s téměř kultovním statusem, jakožto švýcarské dostupné potápěčské hodinky. Co jim ale doposud chybělo, byla zmíněná certifikace ISO 6425. Tato certifikace zahrnuje totiž celkem přísné testy na voděodolnost a odolnost hodinek vůbec. A navíc správně těmito testy musí projít každý jednotlivý kus. Více podrobně jsme se věnovali tomuto tématu voděodolnosti i potápěčské certifikaci v samostatném článku, takže mrkněte dolů do popisku, kde najdete odkaz. Je pravda, že i dosavadní, tedy původní modely Tissot Seastar 1000 se mohly směle vydávat do hlubin na zápěstí profíku. Splní totiž všechny potápěčské náležitosti, jako voděodolnost do 300 metrů, tedy do 1000 stop, jak už vlastně název Seastar 1000 napovídá. Taky mají šroubovací komponenty, robustní konstrukci a taky ten tradiční potápkový design. V roce 2021 se Tissot ale rozhodl jít ještě dál, respektive je hloub, protože zase, jak název napovídá, nové Tissot Seastar 2000 dokážou odolat extrémní hloubce 2000 stop, což je v přepočtu nějakých 600 metrů. Navrch pak dostali oficiální označení Divers a několik nových vychytávek. Tissot Seastar Professional 2000 byly navrženy pro profesionální potápěče, kteří čelí extrémním hloubkám. Proto na boku pouzdra, konkrétně na 9. hodině, najdete tzv. Heliový ventil. Heliový ventil. Heliový ventil každopádně využijí opravdu jenom profesionální potápěči, kteří se potápí do extrémních hloubek s přístrojem, protože tento bezpečnostní ventil vlastně slouží k vyrovnání tlaku v hodinkách vzhledem k okolnímu prostředí. Takže pro běžné smrtelníky, kteří si ty hodinky koupí spíše na takovéto light potápění, anebo prostě běžné nošení, je to spíše takový prvek, který svědčí o tom, že se jedná o profesionální nástroj, nicméně v praxi jej moc nevyužijou. U samotného designu pak samozřejmě nechybí jednosměrně otočná luneta s keramickou vložkou a výrazným broubkováním pro snadnou manipulaci. Keramika má pak tu výhodu, že nejeví známky opotřebování ani po letech a její barvy neblednou. No a samozřejmě u potápěčských hodinek nesmí chybět ani skvělá čitelnost a tuto vlastnost splňují Seastary 2000 opravdu na výbornou. Díčíme za to i širokým ručkám a indexům, které jsou opravdu napěchované švýcarskou superluminovou, která je jedna z nejlepších na trhu. No a luminescenci dostal potom i luminescenční bod na otočné lunetě. Na pouzdro byla použita opravdu notná dávka oceli, jelikož se jedná o opravdu velké hodinky. Průměr pouzdra je celých 46 mm a stejně velká je i také tloušťka hodinek, celých 16,25 mm. A zanedbatelná není i ani váha, která je 206 gramů. Jedná se tedy opravdu o pořádné hodinky, které na té ruce zkrátka ucítíte. Pro mnohé muže to bude určitě velkou výhodou, protože je fajn, když mají na ruce nějaké pořádné hodinky, nicméně pro mnohé už to asi bude za hranou té pohodlné nositelnosti. Takže určitě doporučujeme předem vyzkoušet, než do nových 2000 půjdete. Čemu pak určitě nemáme co vytknout je samotné zpracování hodinek. A to jak pouzdra, tak potom i samotného náramku. Ten je klasický tříčlánkový se sponou, které má samozřejmě extenzi. No a celkově to působí velmi kompaktně, patří to k sobě pěkně, zapadá to do toho celkového potápěčského designu. Ten náramek je navíc v krásném provedení v kombinaci s broušenými a leštěnými plochami. Díky. Takže to vypadá opravdu propracovaně a působí to velmi bytelným dojmem, což je u potápěk určitě dobře. No a hlavní atrakcí potom samotných hodinek je také číselník, který má velmi specifickou strukturu, na které můžete oči nechat. V barvách Tissot vsadil na barvy moře. U 3 modelů, které jsou k dispozici, najdeme modrou, tyrkysovou a černou, přičemž barva vždycky přichází do takového pěknějšího tmavšího tónu. Tím designéři rozehráli takovou pěknou hru světla a stínu a ten číselník vypadá trošičku, jak kdyby byl pod vodou. Určitě se tedy shodneme, že pohled na takový číselník jen tak neomrzí a tak je určitě dobře, že Tissot vsadil na safírové sklíčko, které jen tak lehce nepoškrábete. Nicméně u potápek, které můžete vzít do tak extrémních hloubek, je důležité, aby to sklíčko bylo opravdu tlusté a odolné, což v případě Tissot Seastar 2000 rozhodně platí a ten safír je opravdu tlustý. Navíc jí Tissot opatřil antireflexní vrstvu, která přirozeně pohlcuje odlesky, takže jsou hodinky krásně čitelné.
Co je opravdu neobvyklé, tak je u hodinek s vysokou voděodolností právě průhledné dýnko. U Seastaru bychom očekávali spíše dýnko plné. Na druhou stranu nám průhledné dýnko, které je opět mimochodem ze safíru, krásně odkrývá mechaniku uvnitř. No a když jsem nakousla ten strojek, tak určitě ještě musíme zmínit, že se jedná o Powermatic 80, tedy strojek s 80-hodinovou rezervou pruh. No a tady navíc u tohoto strojku ještě Tissot vsadil na vlasek z Nivachrono, což je slitina, která zvyšuje zase odolnost vůči magnetismu, což je téma, kterému už jsme se tady v našem YouTube kanálu vlastně věnovali, takže mrkněte zase dolů do popisku, kde najdete další informace. Tak si to shrneme. Jsou to vážně nádherné potápky s propracovaným designem a příkladnou odolností. Cenovka je trošku vyšší, ale vešla se pod 30 000 korun, což je podle nás v tomto případě naprosto adekvátní. Jednoduše řečeno, designu, zpracování ani potápickým kvalitám absolutně nemáme co vytknout. Nicméně, jak už jsme zmiňovali výše, možná někteří muži budou trošku bojovat s celkovou velikostí a robustností těch hodinek. No a proto se nabízí zmínit aspoň nějakou variantu a nás jako první třeba napadají nové potápky od značky Mido, konkrétně Ocean Star 200, které jsem nedávno recenzovala v našem magazínu, takže mrkněte dolů do popisku, kde najdete odkaz. Jenom zmíním, že mají nádhernou strukturu číselníku podobnou vlastně vlnám, takže dost podobné jako dnešní Seastary od Tissotu. No a za nás je to rozhodně adekvátní varianta. Určitě jo. A pokud vás zajímají další zajímavé potápky, tady Agar nedávno vybrala 6 nejlepších pánských potápěčských hodinek. A pokud by vás tedy zajímali, tak se mrkněte dolů do popisku, najdete tam odkaz. No a to už je vlastně od nás dneska všechno. Já myslím, že to bylo vyčerpávající. Moc děkujeme za sledování, budeme samozřejmě rádi i za sdílení, like, komentář, případně klikněte na zvoneček, který vás upozorní na jakékoliv další video. Budeme se těšit zase příště, no a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.